čím já jsem tady nový a já se jmenuji Skibidi, jo, jako, tak jsem si to vymyslela a napsal jsem si to ten kanál, ale plánuju si to napsat a jdeme reagovat na Portyho písničku, kterou jsem nikdy neslyšel. Takže jdem na to, teď jsem to zapl. 2 roky bez chlopku. Reklama, sakra. Objevte Brown Smart IPL, chytrou alternativu k laseru. Takže to... Užívejte si 2 roky hladké pokožky bez odstraňování dáte chloupků. aspoň 5 nebo 10 lajků a 1 odběr. Tak to začnu. Yeah, tohle je moje Hot 16 Challenge. Děkuju za nominaci Anisovi a Albímu Spims. Jdeme na to. Jo, no. Maturity neodpadly a lidi se zlobí. Asi nepochopili, že šlo malinko o víc. To bolí. Už teď lidi v chaosu o rodinu se bojí. Kdyby se byl bezohledný, vinou je to tvojí. Ale tanicajíci za kalit za to stojí. Po 10 v bytu, kdo tu mentalitu strojí. Buďte rádi, že to neřešíme zase zbrojí. A že některý rány potom všem se rychle zhojí. Kdo ví, jak to všechno mělo být. Celebrity prodávají roušky, asi budu plejt. Každý se ve špatný chvíli hlídá všechno jako safe. Tak zkusíme... Zkusíme... Aha. No nejde. Aha. Jo, tak dejte aspoň 10 nebo 5 lajků a 2 nebo 1 odběr. Prosím. Ahoj.